Vítám vás u druhé části tiskové konference, kde vítám i hlavního trenéra FC Hradec Králové, pana Miroslava Koupka. A rovnou ho poprosím o zhodnocení zápasu. Dobrý den. Tak my jsme věděli, že to tady dneska bude zápas velice náročný. Bylo jasné, že Karviná po dobrém bodu s Pardubicemi v Praze na Bohemce bude toužit, jak si to podepsat a domácí vítězství utrhnout. My jsme zase měli pocit, že jsme co si ztratili v prvním kole, tak jsme chtěli zase místě z tohoto pohledu si vylepšit pozici. Vyšla z toho remíza. Nám se povedl velmi dobře vstup do zápasu, velmi dobře jsme to vstoupili, vyšel nám tam taková akce, kterou někdy trénujeme, takže to bylo dobré. Rychlej gól. Karviná samozřejmě i hned začala toužit po vyrovnání, takže zvolila takový nátlakový fotbal na nás, nepříjemný, ale v pořádku, to je fotbal agresivní, řekl bych zdravě agresivní. My jsme si to udělali těžší, než to mohlo být, protože jsme soupeři darovali branku. Je jasný, že to byla velká individuální chyba, že jsme tam nezvládli Petrem Kodešem tu situaci. Zase je to prostě poučení do příště, to by se nemělo opakovat. Ten poločas, samozřejmě nás to trošku jako srazilo a poločas jsme úplně nehrávali v tom takovým nějakým tom dobrém herním rozpoložení. Čekali jsme na přestávku, tam jsme si tomu něco řekli a myslím si, že druhý poločas jsme asi tahali za lepší konec a vytvořili jsme si hlavně šance, jo, a tím pádem jsme měli to vítězství 100% blíž. Velké šance. Děkuju za tě. Nepodařilo se, to znamená, musíme zase ten bod vezeme ho zvenku, myslím si, že je dobrý. No a když dáme šance, tak je vlastně ten bod zasloužený pro obranu. Dobrý. Tak děkuju, teď prostor pro vaše otázky. Dobrý den, trenére, tady Sejrona Fronta dnes. Čemu to teda přičítáte, že šanci tam těch snad během 10 minut mezi 50. a 60. minutou bylo strašně moc? Takže čím si to vysvětlujete? Je to nováčkovská daň, nebo ti kluci jsou neskušení? Golman Karviná byl skvělý. Víte, já se musím radovat jako z takového trošku jiného pohledu, z obráceného úhlu pohledu. Já se musím radovat z toho, že jsme si ty šance během 10 minut byli schopni řetězově vytvořit. Jo? Tak to svědčí o tom, že jsme na nějaký herní úrovni, tak já věřím tomu, že příště to dáme, no, aspoň jednu z nich. No, tak jako Vašulín té fitičku udělal to dobře. Jo. Tam asi to nedělal úplně nejlépe o to Urma, jak tam byl na malém vápně sám, ale on je levák, no, on si to prostě zpracovával, že jo, pak to zakončilo pravou. Pak tam byl samozřejmě zase Dan Vašulín v nějakém nájezdu solovým, možná vedou. Jo, on příště prostě třeba to dá, jo, tak je to ty kluci jedou ligu prvně a možná jsou třeba v té šanci trošku vystresovaní, že jo, a mají takový pocit, teď to můžu rozhodnout a ten tlak zatím třeba ještě tak, jako rutinersky nesnáší, jako polehnout tomu. To je jediný vysvětlení, ale pro mě je důležitý, že máme ty pasáže, když si to vytvoříme. No. Tomáš Kovič, Právo, dobrý den. Vy jste výborně začali oba dva poločasy, v tom prvním jste vlastně dali gól, ve druhém tam byly ty šance, tak byl to úkol od vás aktivně nastoupit do poločasu a pokud možno rozhodnout? Tak to je náš scénář, my prostě chceme hrát první ligu aktivně od první minuty. Takže spíš tam jako byl ten útlum potom v průběhu toho konce prvního poločasu, kdy nás poznamenala ta branka, trošku nás to opařilo. No a potom jsme si k tomu řekli, že prostě musíme uplatnit to, co umíme. My umíme běhat, my umíme dobře kombinovat, my máme hráče na standardní, po technické stránce, po takový tý kreativní stránce, jako je Rada, jako je Dvořák. Řekli jsme si, že to je statický, že to musíme rozhýbat, jo, a jít do náběhu a začalo se to dařit, jo, tak tam prostě byl ten důvod, proč jsme se jakoby herně hodně zvedli. A ta aktivita s tím souvisí, to spojíte nádoby, jo? Tak když chceme běhat, chceme hrát nahoru, chceme kombinovat, tak jsme aktivní. Pozitivní jistě z vašeho pohledu bylo i to, že vlastně Karviná ve druhém poločase neměla jednu jedinou vyloženou šanci, že tam brankář vlastně řešil nějaké centry nebo něco podobného.
víte, jak to je, pane redaktore, ve fotbale je to prostě, dokud ten vydáte o tu branku víc, tak se povede jeden break a oni tam ty breaky měli, 3-4 tam měli určitě velmi nebezpečný, nedotažený, ale nemáte nikdy vyhráno a můžete mít na konci 88-90 minutě oči propláč. Jo. Takže toho jsem se obával, že nezachytím nějaký break a potom veškerý to úsilí toho druhého poločasu přijde hodně vniveč. Jo. Tak naštěstí se to karvinským dotažení nějaké takové breakové situace nepodařilo. Dobrý den, trenére, Květošinec Sport. Chci se jenom zeptat, váš názor, kluci, nebo i Willem Fendrich si trošku stěžoval, že špatný hřiště, bylo to vidět i z tribuny, že to bylo takové suché nějaké, že se dost prášilo, říkáte, že jste teda aktivní fotbal, hodně otevřený. Byla to nějaká překážka pro vás tohleto hřiště, nebo nebyla, nebo jak jste to vnímal jako trenér? Tak vždycky to je pro oba stejný, v Karviné bylo hřiště, jaké bylo trošku tvrdší, hráči říkali, že to poměrně doskáče, jo, ale viděl jsem se kropí, tak karvinští pro to udělali všecko a určitě bylo rovné a ty podmínky byly ligové, bezesporu, to jako, myslím si, že by se hráči měli věnovat svým úkolům a nejmlouvat se na hrací plochu, která je podle mého názoru, nebo byla podle mého názoru velice slušná. Po dvou kolech jste bez porážky, tak dá se to nějak radostně hodnotit, ten vstup do ligy. Já bych to řekl takhle, jako já samozřejmě opravdu chci být velmi pokorný, opakuju znovu, říkal jsem to po Bohemce. Máme 2 body ze 6 možných, no prostě ten pocit je, že jich mělo být trošku víc, aspoň 4, no tak, ale za pár kolo můžu říkat, jo, kdybychom udělali aspoň bodíky, jako v nějaké sérii třeba, když nám to, se to zadře, to prostě jsme nováček a 2 body, nejsme, máme -1, to je v daný chvíli přijatelný stav. Já spíš říkám už po několikáté, že mám radost z toho, že herně čelíme, jo, to je to takový generální poznání z těch prvních 2 kol. Ze Špičkou jsme ještě asi nehráli, ale taková Bohemka třeba, to je podle mě mančaft dneska už horní polovině tabulky. Uvidíme, co ukáže realita. Karviná je herně vždycky byla poslední ročníky velmi dobrý mužstvo a navíc tady v tom asi prostředí, tady ta agresivita, jo, to je taky dobrá vlastnost její, takže tady se nehraje lehce, jo, ale s tou Špičkou jsme ještě absolutně asi nehráli, tak uvidíme, co to pak s náma udělá. Ještě trenére, víte, co se tam stalo v závěru, že došlo k té šarváce a museli jste to tam trošku klidnit, ty horké hlavy? No tak, tam jako nám nějaký verze prostě, že jako tam nějaké strčení bylo nebo co. Já prostě jsem viděl Euro nedávno a tam takové šarvátek bylo v každém druhém zápase. Ne, jako přehrčle hodně, ale taky taková nějaká běda byla na té nejvyšší úrovni. Jsou to prostě emoce, je to sport, někdy to je i válka, jo, každý touží po bodech, zejména na začátku ročníku, pak třeba nějaká frustrace, že se to nepovedlo, že jo, stačí, když přeskočí jiskřička a může být takhle nějakým strkanicím, ale to je to možný sport a vidíme to na té nejvyšší úrovni, abych to nedramatizoval a neviděl bych v tom nic neobvyklého. No, souhlasím a děkuju. Ano, děkuji taky. Tak pokud tak děkujeme už moc, ať se vám daří. Výborně, pokud už nemáte otázky, loučím se s vámi. Děkujeme. Na shledanou.